chcete si koupit vlastní byt, a to nejlépe v centru města, byt v osobním vlastnictví, v cílové zástavbě a ještě takový, abyste si tam mohli postavit krabové kamna? Jestli ano, tak už za malou chvíli vám jeden takový byt ukážu. Mé jméno je Martin Štěrba a na realitním trhu v Novém Jičíně jsem už více než 6 let. A je tento byt tady na Nádražní ulici to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Byt je na Nádražní 35, a to v druhém patře cihlového domu. Dispozice 2+1 a velikost 63 metrů čtverečních nabízí dostatek prostoru i v tomto dvoupokovém bytě. Hlavně teď v zimě oceníte komín a možnost přitápění v krabových kamnech. Tak co říkáte na tento byt tady na Nádražní ulici v cihlové zástavbě? Zaujal vás? A chcete, aby se stal vaším novým domovem? Tak mi ještě nezavolejte. Ráda vás zavolím. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.